Já si myslím, že ty Lázně a Držbach nabízejí něco tak mimořádného v rámci České republiky. Máme krásný území. Všechny ty lázně se vlastně vyskytují v nějakém krásném krajinném kontextu, v krásné scenérii přírodní, protože kde jinde tu energii čerpat. A se musí přímo odvíjet z nitra země budova, která se nedá postavit v Krušných horách, ale v Andršpachu jedině. Když se člověk dostane do blízkosti tak magického území, tahle ta forma těch klád, ty domy jsou strašně moc přesedlí, přilehlí k tomu terénu, jsou nižší než všechny teda stromy obvyklý pro ten kraj. To znamená nějaký duby nebo buky. Při tom vlastně slaďování té budovy s krajinou, tak jsme hrozně moc hledali právě způsob, jak doplnit, aby vlastně přerostly ty stromy střechy těch domů, aby se z něho vytvořila takový remíz i v tom pojetí zeleně. Ta vodní část těch lázní, o toho vodního světa, i vnímat to venkovní okolí, aby to nebyla černá díra, protože pak by se vytrácela vlastně ta specifičnost těch lázní, že jsou právě v Andršpachu sloupy, které vlastně připomínají jednak les, jako jsme v té přírodě, ale taky kolonádu. Dřevo, sklo, materiály, které hlavně dokážou přirozeně stárnout. A to ten beton mohl být pokrytý třeba nějakým mechem nebo nějakým lišejníkem. Každý ten dům nebo ten objem je vlastně jako zahalený do takový jako jemný duny. Taky jsme hodně dbali, aby byly hezký zážitky při pohledu nebo při pobytu uvnitř těch srnek, které můžou přijít téměř až pod okna. Proto taky jenom taková údržba, aby jsme ty živočišní druhy taky spíš podporovali, než je likvidovali. Udržovatelnost, to znamená vlastně princip přirozeného stárnutí všech materiálů, přirozeného vlastně vrůstání té stavby do toho krajinného rázu, tak jako když přijde do nějaký švýcarský chaty, která je 400 let stará, tak má pocit, že nic hodnotnějšího vůbec nemůže ani mít spojení se symbiozy vlastně s tou zemí, s tou krajinou.